No, tak se na to bude fungovat. Takže mám tady svoji teďka oblíbenou server na Minecraftu. Je to jak Mining Dead. Je tam, jak vidíte po straně, máte tam i jako odkaz, jestli chcete zahrát. Já jsem hraju, protože jsem nejsem zase tak dobrý střelec a nemám rád adrenalin. Takže bych setkání s člověkem nepřežil moc dobře. No, teďka lootu spadlo letadlo, bůh ví, co se mu stalo. Ale to, tohle světě je to prostě normální. No. Vím, že jsem obrovský dlouhý čas vůbec nenatáčel. Ale, no, prostě jsem si nemohl najít čas, no. Jsem si jistý, že tohle video nedostane víc jak 10 zhlédnutí, takže ani nebudu dělat, jak se mu říká, prostě ty normální youtuberské věci, jako že dejte odběr a takové věci. Protože nevím, že tady někdo, že aspoň ti, co se podívají, už mi ho určitě dá podalit. Tady to most. Co to sakra? Já to slyším. No, tak si užijeme takovou zábavičku. Zasáváte samozřejmě peníze za to, jako když je zabijíte. Ale to je lidský a tak nechci říct. Ale ráda zábava. Ale nechci sám za to, Tak se to může mít opravdu krvavou záležitost. Voják. A já mám čepici. Ukážeme. No, tak já jsem měl takový dlouhý dva střední školy. Jako, nic hezkýho to nebylo. Ale zvládl jsem to. Teďka jsem tady, samozřejmě. Jako, ne, jako, chápeme se. Funguje to vůbec, nevím, to je jedno. Jo, kdyby to bylo bez zvuku, tak prostě, prostě jsem pro vás něco natočil a to je hlavní, ne? Aha, už tam nejsou náboje. Pojď si. Výtečně. Ne. To je tupý nůž. Dual knife znamená, že jako dual je tupý. A knife je nůž, samozřejmě. Ne, samozřejmě pro některý z vás neumí anglicky. To je v pohodě. Někteří jsme prostě nedostali šanci. A nebo jsme prostě nám to moc nešlo. A to je úplně v pohodě se mnou. No jo. Každý jsme měli jiný život, že? To jsem to... Jo, nedoufejte, že budu mít nějakou větší, jako... jako že budu více dělat videa, že se s tomu stejně nikdy nedostanu. Mám jako... školy a tak a... Pravda, že jo, to píše jako, že o, jak to říct, jak, o, jak ne, o, je o, let, let, jídlo v letadle odporný. Já jsem slyšel, že je to kvůli vlhkosti a že nám to jako mate naše chuťové pohárky, ale sám nevím. Já bych radši řekl, že je to prostě špatné jídlo. Tak zbláváme, co je nahoře. Aha.
nějaký byl přeživší, se seděl a koukal na ně, jak ho pomalu obkličují. Ach jo. No jo. To schovávali. Přijde jenom, dám si trošku bandáže. Nechceme, aby zemřel. Tak, musím pořádně namířit, víte? Headshot mi dává $15. No, a míci prostě mají hromadu prašení. $15, to je 15×22. To je 220. 110, takže 330 korun dostanu za jeden headshot. Já vím, příšerná. Nevím, co to se mnou dneska je. No, abych vyrazil na silnici od jedné dámy, kterou jsem tady potkal, jsem dostal auto. Takže si aspoň trochu zajezdíme. No, už by bylo rád, byste nechali třeba nějaký ten komentář, ano. Protože bych chtěl vědět, jako, jestli vůbec něco ode mě očekáváte, jako. No já to samozřejmě splním, protože když něco chcete, tak já to vždycky udělám, já jsem milý člověk. Ale jako potřeba bych nějakou jako doporučení nebo jako směr cesty takhle. Jako v tomhle kanále. Pardon lidi, jenom si něco zkontroluju. To asi nepůjde, co? Tak já na něco vyřídím, hned to budem. Jak vy to vidíte, já se tady píšu něco z Discordu. Můj kolega z Nizozemska, sakra, já jsem se nachladil při tělocviku. Play, Havoc, hned to bude, hned se k vám. Games. Tak tady mám to. Tak jdeme dál. Já si musím zvyknout, že nezatáčím jako pomocí AD, ale pomocí prostě myši. Je to pro mě hrozný problém. No. Já vím, jako, že nemůžu držet stálý komentář a tak. Ale to jsem prostě já, no. Nejsem zrovna mluvka ve společnosti. No, tak se podíváme, co máme tady. Vypadá to, že tady možná něco bude v té budově. Tak ať tam někdo nečpají na auto pro jistotu, tak si ho vezmeme. Tohle pistole nemám nápoje, tak si vezmu tuhle. A co si necháme, protože má, ne, necháme, protože je velmi slabá, tohle je lepší. A nepotřebuji vnitřnosti, ne, děkuji. Tak co pak tady? Tady. No to víte, chtějí se ke mně dostat, chtějí mě sežrat, jo? Tak uvidíte, jak to moc bolí, kamarádiš, to je zombíčkové. Ne, nešílím, jenom prostě, jo, tak takovou hraji. Tak se podíváme tady dolů. Co pak tady asi je? To je jaderný kryt nejspíš? No dá se tak. Jo, to bude jaderný kryt? Jo, no. To tady bude něco dobrýho. Tak se nalezl jenom prostě, protože tady vypadá cool. Jako, dobře, jako takhle cool, jako, jo, vy se chápete. Někdo tady utíkal ve spěchu, jak se dá. Nejspíš, protože se ty dveře zatraceně nezavřely. A
Zemřel na záchodě. Krása. Pro boha. A tady nic není. Ty vážně uvězný. Tak další hetka. Jako head, jako head, jako hlava. Tak já dávám headka, jakože dávám headshoty tady. Prostě střela do hlavy, takhle. Ale já tady to spíše seknutí do hlavy, když mám tu sekerku. Takže head slash možná. Já vás tady budu radši to nudit gramatikou, zná, ale... Ale tamhle nějaké město, toho využijeme. Jo, a nesmím umřít. Jak vidíte, tak z jistého důvodu mám jenom to auto, jenom tu jediný, a jak vidíte v rohu, nemám dostatek peněz, abych si kupoval nový. To víte, inflace se zvedá, ekonomika jde všudu, a tady taky. Ježíš, to nechce. Dořízka jsem auto. No, tak už je dáno pryč. Tak vidíte, nemůžu vrátit. No, tady tebe vidím. A tady tebe. A... Vezmeme si trochu benzínu, že? Jsem měl jistě vtipku, ale... Co to, sakr? Jo, to je safe zóna. Jestli budu chtít něco... prodat a tak, dostat to dát žádné to. Já mi planetu čistší. Tady pro něco zavřu. Ano, ty dveře se rozbijou po pár ranách. Poznal jsem to až moc těžce. Vidíte, tak už se lámou. I když je ta sekerka lepší, protože nemá má rychlejší útoky, tak tahle ta má větší damage. A to vždycky záleží. Ne damage, ale útok, ano, útok. Útok je vždycky hlavní. Přeci jenom útok je nejlepší obrana. Oh. Tady další máme. Tady je jenom golfová hůl. Když by tady něco bylo. Výtečně, výtečně. Ale hele, máme to karotku, mrkev. Pardon, nějaký ty český slovo mi prostě vypadávají. No. Tak já bych to asi měl ukončit, co lidi? Protože nechci vás tady nutit a tak. A možná jako ve středu, no, půvy, kdy tohle vydám, takže pro vás kdykoliv, a ne, nebo nikdy, ne, já to určitě vydám, tak přinesu něco zábavnějšího, jo? To by vás mělo jako nažavit. Je to špatný slovo? Já bych na tom předmítat. Tam se z E. A jsem uvnitř.
Tak tohle je safe zóna. Vidíte, jak jsou tady všude barikády. Obchody. A taky věcičky. No, a... Proboha. Šiu, já myslím, že nemůžu spadnout. Ale tady je proboha asi atomová bomba, nebo co, nebo možná raketa? Jako mají na Ukrajině ty protiletadlový? Ne, protiletadlová bude menší. Možná to jsou to ty jejich CBMky, co ty taktické atomovky. Všechny opravdu hrůza. Ale samozřejmě nechci dát politiku. Ještě bych si mohl někoho zde přátelit, znáte to? Jo. A já opravdu nepřátel mít nechci, opravdu ne, díky. Takže já bych to... Teď asi... Ne, ukončil. Tak... jenom něco zkontroluji, Ježíš Kriste. Tahle věc nechce fungovat. Jo, co jako je to Windows, Alt a Rko. Takže počkejte, já to možná udělám. Alt a Rko. Tak, uvidíme. Ne, nefungovalo to. To víte, zkusím to znova. Teď jsem to spustil nějaký run, že by to fungovalo konečně. Ctrl Alt R.